Ahoj, já vás všechny moc zdravím a vítám vás u dnešního nového videa. Dneska si teda společně zase dáme sobotu s pokojovkami, protože pro mě je víkend a hlavně sobota vždycky dnem, kdy dělám takové ty věci, co v týdnu nestihnu, takže přes týden zalejvám, jsem tam nějaký lístek oberu, ale v sobotu většinou, když jsem sama doma celý den, tak dělám takové ty věci, jako je přesazování a tato jakoby náročnější údržba. Náročnější, jenom abych se přenutila k tomu nebejt líná. Takže já už jsem si tady přichystala stůl, tady právě na to koukám, co tu všechno mám na dnešek přichystaný. Udělala jsem si k tomu i takhle čajík, aby jsme měli pohodu, když je ten víkend, takže vy to určitě udělejte taky. Dneska to nebude nic náročného, žádný nový informace, žádný nový kytky, všechno jste už viděli, jenom jim dáme trošku lásky a péče. A než se ještě do toho vrhneme, tak bych vám chtěla moc poděkovat za to, že tenhle ten kanál odebíráte, protože jsme se dostali přes hranici 3000 sledujících, mě to dělá strašnou radost, protože vidím, že aspoň někoho tyhle ty videa baví, protože mě samozřejmě hrozně baví pokojovky a baví mě s vámi sdílet tuhle tu lásku k těm pokojovkám a občas nějaký ty tipy, rady, nápady i to, co se nepodaří. Takže pro vás, kteří na moje videa rádi koukáte, ale kanál neodebíráte, tak vás moc prosím o odběr, protože vás to nic nestojí a pro mě je to velká odměna. Tak já už jsem se vás trošičku přiblížila, abyste viděli aspoň trošku, co tady dělám. A říkala jsem si, že začnu něčím jednodušším. A to je teda přesadit tohohle chudáka, který je chudák jenom proto, že já jsem ho pořád odkládala to, že potřebuje přesadit. Tohleto je Philodendron Moonshine, tuším, takovej ten, když mu roste nový list, tak je takovej nádherně svítivě limetkovej. A tenhle chudák je sice miminko, ale už by dávno miminko být nemusel, protože já jsem ho nechala v tomhletom malinkatém květináči asi třeba skoro rok. On samozřejmě funguje, žije, ale byl neustále vysušený, protože tohleto, když se zaleje, tak si z toho tu vláhu okamžitě vzal a druhý den už by potřeboval znovu a já ho samozřejmě zalela tak jenom za 14 dní. Ale přežil to chudák, takže má rozhodně nárok už na nějaký hezčí bydlení a hlavně větší. Myslím si, že jakmile dostane pořádnej takhle květináč, tak se krásně rozroste i teď na to, že je podzim a zima, tak si myslím, že mu to udělá moc dobře. Takže já jsem si tady připravila poměrně velký květináč, nebo on je malej, ale rozhodně to není klasický jakoby skok, jenom třeba o jedno, dvě čísla, ale myslím si, že tady to bude v pořádku. Mám tady krabici s hlínou vedle sebe, takže jsem si tam takhle sahla. A v podstatě ho jenom přestěhuju. Zapomněla vzít podložku, takže si tady nechci udělat úplně bordel. Tak, kořeny nějaký vidím. Bude jich spousta uhnilá. To se dalo předpokládat právě proto, že vždycky zažil to období úplného sucha. To se ty kořeny hodně jako smrsknou, vyschnou a pak jsem ho zalila, tak ty cvrklý kořeny nezvládly přijímat tu vodu a většinou schnily. Ale je tam i nějaký zdravý, takže já myslím, že to bude v pohodě. Tak, nechám mu tam tu původní hlínu, nebudu z toho nic vyklepávat. Já si to tady teda s dovolením nasypu takhle mimo vaše zorné pole, ať nemusím úplně zadělávat ten stůl, když přemýšlím, že my budeme stejně sázet ještě další věci, ale tak. Šup. V podstatě jsem ho jenom dosypala dookola a po stranách. Jak to vždycky říkám, neupěchovávám úplně tu hlínu tam, jenom si to spíš tak jako srovnávám, aby se mi to zalezlo do těch mezírek po stranách, ale určitě to nějak neupěchovávat. Ještě si tady dám lopatičku, abych ho trošku srovnala. Aby byl rovně.
Tady mi lehá na jednu stranu, takže ho podepřeme hezky tak. No. A trvalo to asi minutu. Chudák na to čekal, říkám, skoro rok. Já si pak do něj rovnou zase píchnu cedulku. To je něco, s čím se snažím bojovat, protože už jsem to tady říkala párkrát, ale já si vždycky pořídím nějakou rostlinu, přesně vím, která to je. Říkám si, že to přece nemůžu zapomenout. Ta horší varianta je to, že pak ta kytka má nějaký problém, se lůžky, třásinky, opadají listy nebo něco. A já tady skončím se stonkem a absolutně nevím, čeho stonek to samozřejmě je. Ale občas mi i stane, že prostě tady mám podobný filodendrony, takový ty různý sameťáky a prostě zapomenu, který z nich to byl. Takže to je ostuda a říkala jsem si, cedulky, cedulky, cedulky. Budeš prostě poctivě mít všude cedulky. Tak když jsme u té špinavé práce, ještě u toho klasického substrátu, tak tady mám tuhletu Pelonia pulchra, tak něco. A jsou to jenom řízky ve vodě. A vidíte možná, možná nevidíte, že kořínky už to má krásný. Taky nic nevidím. Takhle, vidíte něco? Jo. Takže už taky zaslouží zasadit. Já vždycky tady u těch malých sazenček přemýšlím nad velikostí toho květináče, ale dám takovejhle. To mi přijde, že ten menší by byl asi jako takový jako adekvátnější, ale myslím si, že by se mi to za chvilku rozrostlo a musela bych přesazovat, takže já už budu volit takhle dopředu trošku tu línější cestu a budu se muset ze začátku hod dávat trošku pozor s tím zaliváním. Ale o to díl budu mít klid. Takže zase volím ten svůj klasický substrát, ten mix. Jak říkám, mám tady na kanále na to návod, dám vám ho tady do toho infoboxu nahoru, kdybyste se chtěli připomenout, ale všeobecně používám nějaký základní substrát pro pokojovky, i když toho už teď pořád míň a míň. Ale mám tam perlit, mám tam kokosovou drť a kokosovou kůru. Mám tam i tentokrát nějakou, tuším, píniovou kůru. Mám tam trochu malýho keramzitu, který já nedávám jako drenáž do spod, ale používám teda takovej ten, ty malinkatý kuličky, ne ty klasický, jako je leka. Ty velký, ve kterých se pěstuje, ale tyhle ty jsou fakt maličký, takže pomáhají jenom jakoby provzdušňovat ten substrát. Nevím, levá ruka, to není dobrý. Já jsem pravák, no. Nevím, proč jsem si to nedala vpravo, ale to už je teď jedno. Nevím, jestli jsem říkala základní perlit, pak tam mám nějaký vermikulit a žíželý trus, vermikompost. To je asi takový jako základ. Většinou to nějak přizpůsobuju tomu, co mám doma, co potřebuju sdělat a podobně, ale říkám, tohle je takový základ, co tam většinou míchám. Jestli se toho děsíte a chcete to jenom vyzkoušet, tak vždycky říkám, základ je nejlepší, co můžete udělat, když chcete udělat krok od toho pěstovat jenom v samotném substrátu pro pokojovky, který si myslím, že právě zapříčinuje spoustu toho, že lidem pokojovky umírají, protože je to v něm složitější, než když si tam přisypete právě trochu toho perlitu. To je základ. Pokojovkový substrát a perlit. A ten už můžete přizpůsobit tomu, jak moc chcete zalévat, jak moc ta rostlina potřebuje vody. Čím víc ho tam dáte, tím rychleji ta voda se tím substrátem dostane pryč. To znamená, že by se vám nemělo stát, že tu rostlinu snadno přelejete. Samozřejmě nesmí vám potom stát v litru vody v nějaký podmisce. Tak. No, já myslím, že to tam takhle sluší.
hezky, zase pak ji zaleju. U těch rostlin, které se množejí ve vodě, je to důležitý, pak je držet ve vlhku, protože ty kořeny jsou na to zvyklí, tak je nenechávat teďko úplně na sucho. Já si to tady trošku poklidím, ten svůj benčus. Tak, máme dvě holky vyřešený, to už snad nebudu potřebovat. A můžeme se vrhnout teda na další. Tak, já se napiju. Tak další tady teda sahám po těchto těch třech šmudlách. Tak tohleto je alokázie poly. A jak vidíte, tak mám tři takovýhle mimina a dost chudinky, protože nedržejí vůbec v těch květináčcích, vypadají asi takhle nějak. Tohle byly vlastně tři hlízky z původní rostliny, kterou jsem brala v takovém tom slevovém koutečku v IKEA, kde měli tuhletu alokázii a byla šíleně ulitá. Předpokládám, že jim přeschla, pak ji hrozně zalili, což pro ty hlízky je většinou konečná. Proto mě na nich vyhovuje strašně teďka pěstovat je právě v tom ponu, protože tam to rychle proteče. Ty kořeny se trošku napijou, pak úplně ideálně, když si vytvoří vodní kořeny, které budou dole v nějakém rezervoáru, ale prostě v hlíně se mi to taky dělo. No, takže abych to zkrátila, koupila jsem, zachránila jsem tuhletu alokázii z IKEA a samozřejmě do dvou dnů byla kaput. Nicméně alokázie má tu fajn zábavu, že se množí hlízkama, takže když ji přesazujete, tak můžete dost často najít v květináči takový malý bramburky. A teď, když pak zasadíte a máte štěstí, tak vám vyroste nová alokázie. Já jsem je jenom takhle posadila na kelímek. To se mi taky občas někdo ptá pod videem všechno o ponu, jak hluboko třeba tu hlízku té alokázie dát. Tak já jsem to tam psala, že rozhodně ne úplně samozřejmě hluboko, abyste je měli do půlky těch stonků, ale aby ta hlízka byla hezky zahrnutá tak, aby měla stabilitu, protože ty alokázie rostou ty listy pořád dál a pak je ten stonek dole dřevnatý od té hlízky docela vysoký a jsou potom těžký. Čím větší listy, tak tím je potom těžká a převažuje se, takže za hezký zavrtat tak, aby měla stabilitu, protože já jsem ji jenom položila na ten substrát a jak můžete vidět, tak tu stabilitu nemá vůbec, jo. Kořeny vedou dolů, ale vypadá to takhle. No, já je všechny tři zasadím k sobě a hrozně přemýšlím, jestli zůstanu u toho ponu, nebo jestli půjdou do nějakého jiného substrátu. Protože podle mě teda Amazonika nebo poly alokázie je jedna jakoby z nejjednodušších, to znamená, že ta vám bude dělat nejmenší potíže. A myslím si, že by se jí možná i víc líbilo v tom substrátu. Ale asi jdem napřed ještě do toho ponu, že ty kořínky si myslím, že budou hrozně malý v tomhletom. Což budu mít zase ten samý problém, jak velký ten kelímek zvolit. Mám docela nedostatek těchto těch jako úplně maličkých. Tady si chci vzít nějaký čistý, ve kterém předtím nebyl už substrát. Takže tady mám ty samolepčičky ještě, že vidím, že jsou nový, ještě nepoužitý. Tak. Teďka to teda musím promyslet. Půjdu asi do toho většího zase dneska. Dneska to rozjíždím tady z velikostí těch květináčů. Já to zase asi nebudu plnit úplně celý, ale chci právě, aby to mělo místo na to, aby se to hezky narůstalo a ty listy jsou maličký, takže si myslím, že zase, když teďka budou v trošku komfortnějším bydlení, budou mít tendenci narůstat hezky. Já mám tadyhle v kelímku od jogurtu promytej už použitý pon, taky jste se někdo ptal, co s tím ponem, když přesazujete třeba kytku.
Jestli jde používat znovu, tak ano, rozhodně jde. Určitě je to fajn možnost právě, já jsem to říkala možná i v tom videu, tím, že ten pon je trošičku dražší, tak se to může zdát jako náročný substrát, ale právě tím, že ho můžete používat furt dokola, tak si myslím, že je to super, protože vždycky ho jenom vypláchnete, pokud víte, že v něm ta rostlina měla nějaký potíže, měla nějaký škůdce, nebo nějaký bakteriální, nebo nějaký plísně, tak můžete vyloženě i převařit, nebo přelejit vroucí vodou ten pon, nechat ho zase usušit. Jediný, na co pozor, když koupíte novej pon, třeba od Lečuzy, to je jedna z mála firm, která si myslím, že u nás pon prodává, tak je v ní hnojivo, nebo v tom ponu už je hnojivo. Jsou tam takový ty malé kuličky, které se postupně uvolňují nějakých až 6 měsíců, tak když to samozřejmě vypláchnete, tak už tam nebude pak to hnojivo. Ale já myslím, že to vůbec ničemu nevadí. Buď to si můžete dokoupit ty kuličky a přidat je do toho, ten osmokout, a nebo pak prostě klasicky hnojit hnojivem, který je vhodný pro hydropony. Což už teďka spoustu těch nových chytrých hnojiv je vhodných jakoby do všech substrátů, takže můžete zalejovat potom rostliny jak v klasickém substrátu, tak i tadyhle v těchto těch speciálních a v lece a podobně. Tak. Já si tady teda zase trošku nasypu. Tady ten květináč má dole trošku větší dírky, takže mi to bude vypadávat. Ale já se s tím vždycky takhle zatřesu, ono si to většinou najde pár těch kamínků, které jsou dost velký na to, aby to ucpaly. A pak se tam vždycky hezky jako sednou a už to vlastně jako pak nevypadává. Tak, začnu prvním. Klidně takhle tam použiju i ten substrát, nebo ten pon z toho květináčku. Tady vidíme, že teda nějaký kořínky tam máme, už mi z toho ten pon padá. Tak, já je teda tentokrát hezky zabydlím hluboko, aby mi teda nedělali tohle to, že mi takhle budou polehávat. Tady máme teda třetí, tady mám i cedulku dokonce, takže tu použiju hezky. Tak. Tak hezký kořínky. Tak, holky tam budou takhle nějak hezky pohromadě. Já dám takhle k sobě, aby se hezky tulily. A teď jenom prostě rozasypu. No, to je jiná káva. Super. Vyklepu zbytečky. Tak. Super. No, já myslím, že to vypadá hnedle jinak, co myslíte? Hned z toho máme hezky rostlinku. Tak, tyhle ty pak rozhodně budu muset hned propláchnout vodou, aby měly hned nějakou vlhkost, protože ten pon je extrémně suchý. Krása. To nám to jde hezky od ruky. To se mi líbí, když to dělám takhle s váma. Tohle už teda nebudem potřebovat. Já se tady zase takhle udělám trošku místo. Uklidím a přemýšlím, do čeho se vrhnu. To si asi nechám nakonec. Takže teď se vrhnu na takovouhle specialitku, která už na mě taky čeká tady docela dlouho. A už to hoří. Tady můžete vidět, že mi tady narostly krásně takhle bobulky.
plody týhletý anturie. Tohle to je Anturium gracile. To teda je samosprašný, říká se to tak česky. Už se to tady schazuje všecko, ona má ty listy dost dlouhý. Tak se tady útočím na jiný rostliny. Vidíte, že ty listy jsou takový dlouhý. A tím, že je teda samosprašná, tak jsem tady nemusela dělat žádný brikule se snahou opilit ty květy mezi sebou nebo něco podobného. Prostě tohle vzniklo samo a my si to můžeme krásně sklidit. A já zároveň tady mám, protože tohle už je druhý květ, který takhle mi tady udělala, já se tady takhle sahnu za sebe. A tady už mám takhle sáček s první várkou tady těch semínek. Tam takhle ukážu. Já jsem to vlastně zavřela asi na týden s rašeníkem do takovýhle pidí krabičky a oni strašně rychle vyklíčili a vyrostly a už tam byly lístečky. Doufám, že něco uvidíte. Tak už mi přerůstaly z té krabičky. Tak jsem je přestěhovala jenom takhle do sáčku, aby si udržovali tu vlhkost. A chtěla bych dneska, zároveň teda krom toho, že obereme tyhle ty a zase jich pár zasadíme úplně stejným způsobem, tak bych chtěla zkusit i pár těchto těch miminek rozesadit do vlastních malých kelínků, aby měli prostor. A vyzkoušela bych i různý substráty, abych viděla, v čem se jim bude jakoby nejvíc líbit. Tak, já tady mám teda připravenou novej takovejhle kelímeček od nějaký omáčky. Mám tady i misku s navlhčeným rašeliníkem, že už je měkoučkej. Normálně jsem ho prolila vodou, pak jsem ho vyždímala, že jakoby cítím tam vodu, když bych to hodně zmáčkala, tak tam nějaká kapička ukápne. Jo, ale... Takže není úplně, že by z něj kapala voda, ale ani úplně suchý. Dám si sem malé lilinka to, ono se tam toho moc nevejde. Tak. Postýlku. Tak. Takhle jsem si to jenom naplnila. A teď teda se dám zakrát. Teď teda oberu ty bobulky. Jestli vás zajímá proces tohoto množení anturií přes semínka, tak zase už tady na to mám celý video věnovaný jenom vyloženě tomu, co s těma semínkama potom dělat. Nebo tohleto jsou vyloženě bobulky, to je jako ovoce. Opravdu v angličtině to tuším berries, takže jako nějaký jahody, borůvky a tak. A teprve v nich je semínko. V některých anturích jsou vždycky dvě semínka. Tady tuším, když jsem to dělala minule, že vždycky jenom jedno. Ty anturie, ty bobulky mají různé barvy. V tom mém dalším videu uvidíte, že dělám bobulky z anturia, tadyhle Clarinervium, který má po uzrání ty bobulky sytě oranžový. Tyhle ty jsou červený. Tak to je jedna z věcí, jak poznáte, že jsou zralý, že mají tuhle tu barvu a zároveň, že jdou hrozně snadno vlastně od tý, od toho, já jsem dneska to, jdou hrozně snadno sundat. Jo, je to jako když trháte rybíz prostě. Nemusíte za to nějak vyvíjet žádný tlak a oni v podstatě sami odpadávají. Tak. Poslední šup. A máme obráno. Tak. Vy vidíte talířek plný bobulek. Tebe už dám zatím na stranu. Tobě děkujeme za semínka. Šup, šup, šup.
jich zkusím zasadit pár a pár jich nechám na poslání kamarádce, protože ta by to hrozně chtěla vyzkoušet množit anturia ze semínka. Takže já teďko vlastně jediný, co udělám je... Aha, tak jsou tam taky dvě semínka. Myslím si, že nebude šance, že byste tam něco viděli. Ale jsou tam teda vždycky dvě semínka, úplně strašně miniaturní. Já jsem v tom videu říkala, že by se to mělo správně propláchnout, vyčistit, aby na těch semínkách nezůstávala žádná ta hmota z té bobulky, aby vám to nezačalo plesnívět nebo hnít a podobně. Tentokrát to nedělám. Když budete mít nějaký semínka, za který jste třeba zaplatili, nebo je to z nějakého anturia, který je vám hodně drahé, ať už vašemu srdci nebo peněžence, tak to prosím raději udělejte, protože říkám, sníží se tím riziko toho, že vám to chytne nějakou plíseň a podobně. Já tady tím, že jich mám tolik a tolik jich nepotřebuju, a tak to budu riskovat a dám je tam takhle rovnou. Tak jenom v tom prvním, v té první bobulce byly dvě semínka. Teď už je tam všude vždycky jenom jedno. Ale nevadí, nevadí. Jak říkám, máme jich dost. I kdyby na tom vyrost ta bobulka jenom jedna a člověk mohl si to zkusit zasadit, tak je to samozřejmě radost. Protože nás většinou baví, že experimentovat s pokojovkama. A co je lepšího, než vypěstovat si takovouhle pokojovou rostlinu ze semínka, který vám ještě navíc doma vyrostlo na plodech. Vůbec ty semínka nevidím, jak jsou titěrný, takže do toho mechu se jako snažím nějak rozdistribuovat, ale prostě tam jenom tak jako umístuju. Říkám, nevidím, kde je to předchozí, takže vůbec nic nevidím. Ztrácej se v tom, ale jakmile narostou, tak jste viděli, že ty rostlinky pak už vidět hezky jsou. Tak. Ještě jednu tam přidám a myslím si, že to bude v pohodě. Ten rašeliník, jak říkám, je navlhčený, ale já ho jenom takhle jako malilinko to jen tam cáknu, aby byla vlhkost i na té krabičce. Teď jsem si tady použila tohle jako tohle víčko jako odkladiště těch bublek, tak si je tady přesypu do kelímku. Šup. A tohle to teda zavřu úplně natěsno, nebo vzduchotěsně takhle. Není tam žádná dírka, nebudu to nějak větrat, prostě to zavřu, hezky se tam udrží ta vlhkost a dám to někam na světlý místo, aby teda, jakmile se tam začnou vytvářet tyhle ty malé rostlinky, tak aby měly dost světla. Když jsem zkoušela to Clarinervium minule, tak to trvalo docela dost dlouho, než ty semínka vlastně začaly klíčit. Já myslím, že jsem to tam taky natáčela, ale trvalo to třeba 14 dní, než se začaly objevovat, že začíná se tam vylejzat něco zeleného. A říkám, trvalo to docela dost dlouho, takže mě dost překvapilo, když jsem to dala do takovýhleho neúplně vhodného kontejnírku. Ono by bylo ideální, kdybyste měli nějaký vysoký, kde dole na dno dáte jenom trošku toho rašeliníku. A pak ty semínka a oni vám samozřejmě pak takhle porostou do vejšky a budou tam mít prostor, ale furt budou nahoře zavřený. Tohle to úplně není ideální, ale já jsem doma nic jiného nenašla. Nicméně mě překvapilo, že když jsem to šla zkontrolovat asi za 4 dny, tak už jsem viděla, že je tam úplně zeleno a že už se tisknou ty lístečky na to víčko. Takže jsem to pak jenom odklopila a dala teda do toho sáčku, aby pořád měli tu vlhkost. A takhle vypadají teda asi po 14 dnech. Já myslím, že jako hezký, hezký. Ono se říká, že čím čerstvější ty bobulky jsou, tím kvalitnější potom jsou a je šance na to, že něco vyroste. A tyhle ty teda, jak vidíte, sázíme okamžitě, jakmile jsme je sundali ze rostliny, tak jsme hned zasadili.
A já teda teďko zkusím tady vytáhnout pár těch miminek a zasadit je zvlášť. A taky přemýšlím. Určitě použiju zase ten rašeliník, ten sphagnumos, protože v něm teďko aktuálně jsou, takže to by mělo vyhovovat. A teďka mám kelímek, ve kterém nemám žádný dírky zase. Já u toho mechu a tady u všelijakých těch věcí, a když je to třeba, když takhle množím v tom, v perlitu, tak ráda právě používám mističky, krabičky, květináče, skleničky bez dírky dole. Protože pak to jenom rosím a líp se mi tam udržuje ta vlhkost, než když je tam potom dírka. To mi to potom nějak moc rychle vysychá a já nejsem schopná to uhlídat. A tadyhle teda v těch kelímkách, kde budu dávat substrát, tak tam dírky mám, abych to samozřejmě mohla klasicky zalívat. A nestála mi tam teda dole voda. Tak já to jdu vyzkoušet, jestli budou nějak snadno vypreparovat. Jak jsou na tom s kořínkama, tak. Bych jim samozřejmě dost nerada ublížila. A bojím se právě, že čím díl je takhle nechám pohromadě, tak tím víc se ty kořínky všechny promotají do sebe. A bude problémy dostat ven. No tak teď si myslím, že se teda kus toho kořínku ulomilo. Ale tak uvidíme. Teď mi přišlo, že se ulomil další kousek. Posadím ho do toho mechu. Zase to takhle obestavím spíš pro nějakou stabilitu. Jsou takový krásný kousky toho mechu. Tenhle ten je moc hezký. No, a uvidíme. Tyhle ty miminka rozhodně budou mít v podobných podmínkách, jako byly teďka ty v té krabičce, takže ideálně zase do nějakého skleníčku nebo do pytlíčku a podobně, aby měly vlhko a světlo. No a teda teďka zkusím jednoho tady do toho substrátu, to mi přijde úplně jako, že se jim vůbec nebude líbit, ale říkám, chci to vyzkoušet. Ale teda, ten mech je v tomhle strašidelný, že prostě ty kořínky jsou do toho zamotaný, ty jsou ještě zamotaný mezi sebou. Dovedete si představit, jak tato rostlinka je strašně křehoučká. Tady teda jako se to drží díl. Tady myslím, že zůstal ten kořínek hezky celý. Nebudu z toho obírat ten zbyteček toho mechu, abych tam zbytečně něco neulomila. A jenom lehonce to zasypu tím substrátem. No, asi udělám takhle ještě od každého jedno a pak je dám do toho svého IKEA skleníčku a můžeme se třeba za pár týdnů podívat, jaký v tom byl rozdíl a v čem se jim víc líbilo, jestli to vůbec přežijou. Tak a dnešní poslední úkol, teda, který jsem si tady dala, tak je přesadit tenhle ten philodendron Compostportuanum. Vidíte čerstvý lísteček. Takhle vypadají na začátku, když jsou mladoučký a pak se jim začnou dělat tadyhle takhle ty ouška. Tak vidíte, že je v extrémně malinkém květináčku. Takže ho přesadit a zároveň jsem si říkala, že je čas vyzkoušet konečně tadyhle tu mechovou tyč. Takže ji otestujem dneska. Myslím, že to by se tomu kompostportuánu mohlo dost líbit. Je teda, zvolila jsem takovou velikost, že vidíte, že to bude asi tak na 14 dní. Ale já chci pak otestovat to, jak jdou skládat hezky na sebe. Takže jsem záměrně nebrala tu nejdelší.
ale chci vyzkoušet pak, jak budou hezky dát na sebe dvě. To se samozřejmě pokusím natočit, abyste to věděli a mohli taky vyzkoušet, když budete chtít tyhle ty tyče doma testovat. Zase mám dilema s květináčem, jako vždycky. Hrozně přemýšlím, jestli tenhle ten bude spolu s tou tyčí dostatečný. Pro rostlinku jo, ale teď nevím tu tyč. Já ji budu dělat asi dost úzkou. Oni tady jsou zářezy v několika úrovních, takže vy si to pak můžete vlastně složit na širší a nebo na užší průměr. Jsem koukala ve videu, bylo instruktážní video teda o tom, že se mají napřed ty hrany jakoby ohnout, aby potom se nezlomila ta tyč. Že já si to tu takhle pokusím ohnout přes hranu toho stolu, ale ne, že by mi to teda nějak šlo. Už to povolilo konečně. Tak. Jedna strana ohnutá. Mám to teda konečně pozohýbaný. Nebylo to úplně jednoduchý to pozohýbat, co si budeme lhát. To teda je takový mínus tohohle toho. Ale viděla jsem, že to dělalo lidem hodně problémy, že když tohle ten krok neudělají, tak právě jak potom tvarujou ten plast, tak se jim stávalo, že jim to praskalo právě takhle v jiných místech. Já ještě koukám, že jsem zapomněla sundat tu tenoučkou fólijku z toho, která je tam jakoby ochrana před poškrábáním. A já předpokládám, že to bude poškrábání úplně okamžitě, ale mě to vůbec nevadí. Takže z toho sundám takhle ten plast zvenku i zevnitř. Takže teď vidíte, že je to vlastně krásně průhledný, jo. To doteď vypadalo dost tak jako mléčně s tím igelitem, takže to je jenom, že se nemusíte bát, že je to krásně průhledný. Tyhle ty jsou ze stránek Monstera, tady můžete možná vidět, nemůžete, ale je tam teda i logo Monstera. Takhle to vypadá hrozně hezky, jak je to, jak se z toho sundala ta folie. Já furt přemýšlím nad tím rozměrem a já půjdu do nějakého jako prostředního asi. Tak, zkusím teďko postup ten, že si tam dám trochu toho rašeliníku. Metod na tohle to je spoustu. Doporučuje se si to takhle teda jako přednaplnit a potom se to snažit zavřít. Já tím, že jsem ještě žádnou nezavírala, tak si myslím, že s tím budu mít problém. Takže to vidím na tu variantu většinou číslo 2, což je, že si složíte ten plast vlastně na prázdno a pak tam ten mech doplníte později, normálně ze zhora, ze spoda a se tam pak může nasunout hezky a napěchovat třeba nějakou čínskou hůlkou, kterou jsem se tady na to připravila. Tam toho nebudu dávat moc a zároveň si nechám dole trochu místa, protože tam bych úplně nechtěla mít ten mech. Tak jo, takže tam dám toho mechu teda takhle nějak. Teď to zkusíme zavřít. Přejišlím, z které strany se to bude dělat líp. Tak.
podstatě samo navede na ty nejbližší dírky. Tak. No. Co nám teda vzniklo? Wow, krása. To už mi to ze spoda vypadává, ale to nevadí. Ale vypadá to pěkně. Podívejte se na to. Hezky. Zezadu je to teda uzavřený. Zepředu jsou tam takhle dírky na ten mech. A jak jsem říkala, můžete to pak klidně kdykoliv donaplnit. Já to tam nemám tak napěchovaný. Takže já si klidně teďka můžu krásně ze zhora kamkoliv jakoby přidávat. Já to zase nechci ze zhora tak moc naplnit, když pak budu napojovat další, ale to asi můžu pak kdykoliv vyndat. Ale chtěla jsem, že to doplňuju klidně i takhle, když máte někde jakoby velkou mezírku takhle v průběhu někde uprostřed té tyče, tak taky není problém ji tam nenaplnit. Krása. Skvělý. Když je ta tyč složená, tak je to krásně pevný. Vůbec už to jakoby není takovej jako plastovej nějaký pocit toho, že by se vám to ohybalo nebo něco, je to fakt jako pevný. Jakože stabilitu to bude mít asi skvělou. Já doufám, že ta tyč něco vydrží, ale že bude používat dokola hezky. Složitý je teda trošku oprus, co si budem, ale myslím si, že to za to stojí. Nebo jako koupit u nás nějakou rašeníkovou tyč. Není úplně jednoduchý, takový, co se vyrábějí různě po Facebooku, po Instagramu, tak já s tím nemám dobrý zkušenosti, protože většinou jsou příliš úzký a strašně rychle potom vysychají. A to pak prostě člověk ztratí absolutně motivaci v tom to udržovat vlhký, protože to skoro ani nejde. Tady mě docela i baví to, že tím, že to není úplně do kulata, tím, že vlastně ten předek je rovnej, tak se vám na tom bude v podstatě hezky vystavovat ta rostlinka. A zároveň nespotřebujete tolik toho rašeliníku. Protože co si budeme, ten rašeliník taky není úplně nejlevnější záležitost. Ale když je to tyč potom silná, tak je v ní prostě toho rašeliníku hodně. A proto taky stojí, kolik stojí. No, máme tyč. Já si to teda teďka vyzkouším, jak to bude vypadat. Jo. Já myslím, že dobrý. Já jsem to teda naplnila přesně tak, že mi to končí s úrovní toho květináče. Protože já bych chtěla, aby ten rašeliník nebyl uprostřed toho květináče, ale aby tam byl teda ten můj klasický substrát. Takže já takhle do spod zkusím nasypat to, trochu toho substrátu. Ono to tam samozřejmě jako nebude úplně držet, ale když tam něco zůstane, tak to bude fajn. Tak. A dám trochu do toho květáčku. Teď bych potřebovala ještě jedny ruce, ale vezmu tady našeho adepta. Sadím ho sem. Wow. Myslím, že ta velikost je úplně akorát. Že část toho květináče zabrala ta tyč.
druhá půlka teďka bude toho Filouše. Už teďka zase teda jenom dosypu hlínu. A uvidíme, jestli to bude držet. Protože to je ta otázka. Hlejte. Drží to hezky. No to samozřejmě nejlíp bude držet, až se toho chytne ta rostlina, která bude hezky zakořeněná v tom květináči a zároveň i na té tyči. Nicméně teďko to nebude držet samo, protože je to těžký od té tyče, takže to budu muset dát do nějakého porcelánového okrasného květináče, aby to hezky udrželo. A pak přidělám to kompost portuánum do toho. Tak, našla jsem tomu obal. Ne úplně nejlepší, potřeba bych větší, ale... Můžem se zbavit tady špejle. A můžem přidělat kompo do svého nového domova. Kořínky takhle jako trošku nasměruju k tomu. Tak, používám tady ty malé skřipečky, které se využívají nejvíc na orchidejích. Tak a tady je teda výsledný. Jak to vypadá? Já myslím, že dobrý, tak uvidíme, jak se to Filoušovi bude líbit. Jak na tom hezky poroste. Ještě tady má teda kousínek a pak ho budeme muset nějak prodloužit a zároveň asi přesadit pak do nějakého většího květináče. Ono přece jenom bylo to kompo v takhle malinkatým, takže ten kořenový bal nemá nějak extra veliký. Já myslím, že to pro dnešek stačilo. Já mám splněných asi 5 úkolů. Já doufám, že byste si u toho stihli dát třeba kafíčko a chvíli si odpočinout. Tak já vám moc děkuju, že jste se mnou dneska strávili sobotu. Já doufám, že jste si to užili. Já moc, aspoň jsem se dokopala dát trošku péče tady těm pokojovkám, který to potřebovali. A určitě mi dejte vědět, jestli vás tenhle ten formát videí baví, kde to není moc o ničem novém, ale to spíš o té péči, než o nějakých rostlinkách. Já vám moc děkuju za váš čas. Určitě, jestli se vám video líbilo, tak dejte like. Nebo napište nějaký komentář a budu se na vás těšit u dalšího videa příští týden. Ahoj!